Ahoj, já vás všechny zdravím u dnešního rozhovoru u nás ve studiu Brandýs nad Labem v našem obývákovém studiu. A dneska jsem si pozval, už bych skoro řekl, naší dobrou známou, možná kamarádku dokonce, Lindu Malinovskou. Ahoj, Lindo. Ahoj, ahoj všem, ahoj Štěpán. A Lindu tady vůbec nevidíte poprvé, protože s Lindou už jsme minimálně dva rozhovory měli, kde jsme se bavili o spoustě různých věcech. A Linda je akreditovaný terapeut metody Cesta, Linda pracuje hodně s rodičema. Linda je dokonce náš lektor salsy. A byli jsme na několika tanečních kurzech, dělají úžasný kurzy. Podívejte se na to, co Linda dělá s Radkem, co svým mužem. Ale dneska si budeme povídat o takovém vážnějším tématu, ačkoliv jsme nezačali dneska úplně vážně. Trošku jsme se smáli, než jsme začali vysílat. Ale budeme se bavit o... Lindo, o čem se budeme bavit? Jak se to dá říct jako kulantně, taktně? No, já bych řekla, že to je o tom, co je pořád hodně tabu v rodičovství. O tom, když my mámy cítíme prostě špatný pocity vůči dětem, vztek, dokonce tam, že prostě máme i třeba nenávist těch chvílí, když nás vytáčí, když prostě něco řešíme po tisícátý. Takže vlastně i vnímám ten problém vlastně u těch hlavně jako novopečených maminek třeba, že vlastně je tam takový to, já musím být dobrá máma, nesmím na ně křičet, nesmím na ně být, jo, nesmím vlastně ani cítit něco jiného než lásku, ale no, je to trošku jako jinak, že jo, máme ty pocity a jsou přirozený, takže jak vlastně se v tom orientovat, jak k tomu přistupovat, a protože se o tom moc nemluví, je to takový jako fuj, jo, něco je špatně se mnou, když to dítě úplně bezmezně pořád, ne, nemiluje, ale necítím v tu chvíli, kdy se něco děje, tu lásku. No. Tak je to takový žhavý téma, to vnímám. Hodně o tom prostě se nemluví, o pocitech, když prostě máme chuť jako vyhodit to dítě z okna, byť je třeba malinký, jo, a takže to bych chtěla tady otevřít, protože je to pořád aktuální. Je to aktuální téma, takže já, co si z toho jako jednoduchý chlap jako vytahuju, je to prostě pro maminky, který cítí, že není správný, když necítí láskyplný pocity ke svému dítěti. Když vlastně pořád, svým způsobem, za každých okolností. Pořád za každých okolností. Prostě nejsou perfektní, že jo, nejsou pořád milující. Prostě jsou třeba unavený, že jo, prostě nevyspalí a máme takový jako očekávání, že budeme prostě opravdu jako usměvavý a pořád jako perfektní, hodný na ty děti, že jo. Takže to mi přijde, že je to velký téma a vlastně má to přesah i do toho, že jak ty ženy vlastně často se nesvěřujou, že jo, je to takový něco, jako já se za to stydím vlastně, že nejsem ta míru milovná, úžasná, hodná, ale že vlastně vybuchnu občas a občas opravdu toho mám plný zuby a nejradši bych to dítě roztrhla. Tak vlastně, jak se to jako potlačuje, jak to jako nechceme ani vlastně přiznat se o tom mluví, těma vlastně maminkama, že si to jako nechceme se schodit, tak vlastně se to pořád potlačuje a vlastně může to dojít až do té fáze, kdy prostě opravdu jako je toho na nás moc a vlastně už ten propad třeba způsobí, že se zhroutíme a vlastně k tomu se přidá to okolí, který nerozumí vlastně tomu, co se děje, jak fungují emoce, že je to normální cítit, že potřebujeme jenom pomoc, úplně jako normální psychohygiena. A vlastně to okolí může reagovat tak, že hele, už s tím něco dělej, musíš s tím něco dělat, tohle není normální. A vlastně pak následuje třeba psycholog, jo, praktická doktorka, antidepresiva a už je to vlastně jako se rozjíždí. Kolotoč. Zbytečný za mě kolotoč, který by tohle řešení samozřejmě někdy je potřeba, ale tam je tolik kroků, vlastně, co se může jakoby udělat, že jo, mezi a je to naprosto jako přirozený, že. Takže budeme o tom určitě dneska mluvit, o tom, jaký to můžou být kroky. Z toho, co zatím vlastně bylo řečeno, tak já to vnímám, že je tady nějaká společnost, která na nás vyvíjí tlak určitý. Tím, že prostě i mezi ženama prostě dneska nefunguje tak moc to přijetí, ta spolupráce, ale spíš určitá jako forma rivality, že si nedovedeme vlastně pomoct, spíš se jako že neby porovnávají, kde je vlastně lepší maminka, či dítě začalo chodit dřív prostě na nočník a tak dále. Že tam vlastně není jakoby takový to prostě společně, nevím, jak to vlastně říct, ale vnímám možná, že taková určitá oddělenost tohle to způsobuje, že vlastně spíš jako jdeme proti sobě, než jako spolu, že se podporujeme. Proto se o tom vlastně nemluví, protože já nechci být ta špatná. A tím, že se to vlastně o tom nemluví,
tak se tak jako to téma dává někam zapouzdřuje, vlastně. Ačkoliv možná prožívá třeba každá druhá žena. Přesně. Jo, jestli ne, prostě každá v určitý moment. Věřím, no, že jo. A nejenom žena, jo. No, přesně. Já prostě taky naši děti byly prostě okamžiky, protože rodičovství je obrovsky těžký. Mm-hmm. Když si říkala, hele, bylo to jako opravdu jako správně. Mně to nikdo neřekl, že to bude takhle těžký, jo? Já si vždycky říkám, kdybys to věděl, jak to bude těžký, teda toho nikdo nepůjde. Že to je určitý obranný mechanismus přírody, aby nás donutila reprodukovat se nebo rozmnožovat, že vlastně člověk neví, do čeho jde, protože to je nevysvětlitelný vlastně, co prožíváš. No a když teda tohle se té ženě děje, pokud třeba nás poslouchá nějaká žena, která tohle to může jako vnímat, tak je teda rozbitá, nebo je s tím něco špatně, nebo co dá se s tím něco dělat, je potřeba s tím něco dělat? Potřeba s tím dělat určitě, protože vlastně ta naše taková jako zapouzdření se právě ta až jako destrukce, bych řekla, v těch emocích a takový to obviňování se neustále a kritika, že jo, a ono nás to prostě postupně jako schazuje vlastně dolů. A tím, jak si to jako necháváme pro sebe a vlastně je tam i u mnoho žen, že máme takový to a my to prostě dáme a jdeme na sílu. Na sílu a ještě víc jsme zase vyčerpaný a tak. Takže vlastně se to jako celkově kumuluje vlastně v tom těle, jako nevyjádřený emoce se prostě nikam nestratí, oni se vlastně zůstanou v tom těle. Hmm. To znamená, i vlastně ta únava v tom mateřství může být částečně z toho, že prostě potlačujeme ty emoce a spotřebováváme tu energii na to, vlastně, aby jsme to drželi pod tou pokličkou, jo, takže i to je vlastně strašně škodlivý, nebo je to prostě bolavý hlavně, že jo. Takže určitě není rozbitá ta žena, to já se snažím jako mým klientkám hlavně jako zdůrazňovat, že pojďme se na to podívat, co se fakt děje, v jakých situacích se to děje, v jakých situacích se to děje nejvíc, kde se to opakuje a vlastně první, že jo, krok je prostě opravdu si to rozebrat a to, jako můžeme udělat i sami ten krok, jsme trošku už jako naladěný na své tělo a trošku jako si uvědomujeme ty emoce, tak si fakt jenom sednu do klidu a představím si tu situaci, ve které jsem třeba pak večer v klidu, že jo, nedaří se to úplně ze začátku hned v té situaci, tam prostě samozřejmě ty emoce jsou. Hodně emocí jede. To nejde moc, ale tak sednu si třeba večer a opravdu si navnímám tu situaci, co se tam vlastně dělo, co jsem cítila, kde jsem to cítila v těle, jo? Naučit se trošku jako pochopit vůbec, že ty emoce jsou jako opravdu uskladněné, ty probíhají v těle. Jo? Takže kde to cítím nejvíc, kde třeba cítím ten vztek na to dítě, trošku si to jako dechem, samozřejmě ten jednodušší, si to prodýchnu, zvědomím a to jako mnohdy je ten velký krok, který vlastně uděláme, protože na to nejsme zvyklí a to je ten krok k tomu, aby jsme to rozklíčovali, aby jsme vlastně zjistili, dobře, tak proč já vlastně jsem vyjela na to dítě dneska. Co jsem tam vlastně, čeho se mi nedostávalo, jo? Co je vlastně i pod tím vztekem, že vztek je většinou obrana, že? Takže můžu zjistit, že opravdu, že už to mám dost, nebo že se cítím bezmocná v nějaké situaci, že nevím, jak řešit věci s dětma, že něco se zrovna děje, nebo jsem prostě úplně obyčejně většinou unavená, necítím podporu partnera, necítím podporu, nevím, okolí, cítím se úplně jako fakt nejhorší máma. Jo, to jsou všechno ty pocity pod tím a to, s tím je potřeba se setkat, prostě opravdu jako zavnímat, jo, prostě vzít to jako, že ano, jako já tohle cítím, tohle fakt cítím, jako opravdu to zavnímat jako realitu, a protože to je zase další krůček k tomu, abych zjistila, aha, takže co já jsem potřebovala vlastně, co bych jako v těch situacích potřebovala. A pak jsou to ty kroky v té realitě a pak už je to vlastně jako snadný, jo. Ale nejhorší je to nejasno, vlastně to zacyklení v tom a vlastně pořád vlastně se cyklím, nepouštím to tam kvůli tomu studu, nesvěřuju se, prostě bojím se třeba, co by to okolí fakt udělalo, jo? Protože tak ten krok jako do toho blázince, jo, prostě máme tam, já to prostě zažívám v té praxi, slyším to, jo. Takže máme tam i dost jako historie, vlastně se ukazuje třeba v těch individuálních sezení s maminkami, když to tam takhle mají. Nebo tam mají třeba opravdu jako, že jejich maminky měly poporodní deprese, jo? Jo. Co to je poporodní deprese prostě? To je jenom to, že prostě ta žena zaplavená všim těma hormonama, nová situace, obrovský jako zasvěcení, rituál, že jo? Prostě mezník v tom životě. A vlastně máme na požadavky na tu ženu, že jo, nějaký, máme na sebe požadavky, že to všechno hned musíme a hned se po tom porodu musíme cítit dobře a teda a ještě milovat to dítě. Je to prostě úplně nesmysl. My bychom potřebovali jako tu nejvyšší péči
že v tom šestý nedělí, to je prostě, to se ví, že se tam něco děje, že? Takže to je takové jako, a vlastně my když už to neřešíme třeba u té klientky, ale má nějakou takovou situaci, že se třeba odsuzuje za to, že prostě je ošklivá na dítě, tak se tam třeba objeví tady to u těch rodičů, jo, ty maminky třeba, nebo u babičky, jo, že prostě se rozvinula třeba deprese, jo. Prostě, takže to je takový jako fajn si to rozklíčovat, už jenom to, když to můžu cítit, tak je to úleva. Můžu to někomu říct, kdo mi poskytne ten bezpečný prostor, kdo nepoletí hned a vlastně nepřidá tam tu svoji úzkost, jakože bože, no, jasně. Co se děje. No jenže, kdo to je tohle, protože já si dobře představit, že když za vlastní maminkou nebo za tchýní, tak já nevím, ale prostě tak vidím to u nás, vidím to u lidí, že spíš tam to není ve smyslu podpory, ale je tam zase určitá rivalita, soupeření. Já jsem byla máma prostě lepší než ty a ty tohle nezvládáš. Já jsem to zvládala, my jsme to všechny zvládali, jo, jsme to museli podívejte zvládat. Se na vás, jak jste prostě jako v pohodě, jo, kdyby tušili. Není válka, není nic. Jo, což... takže vlastně kam jako jít jako se pro tu podporu, kde je to místo, kde prostě víš, že někdo tě za to fakt jako neodsoudí, za to, že tohle to cítíš. Protože fakt vnímám, že jak tam ten pocit přijde, ty to zavřeš, nemáš to komu říct, ono to sílí, víc to pění a takhle to vlastně dáš, tam nebude nějaký výbuch, nebo nějaký prostě kolaps, nebo něco. Tak jako napadá ti jako za kým jít, kam se to dá jako napsat, třeba jako i anonymně konec konců, no, nebo něco jasný, prostě, kde... jsi měla nějakou hezkou takovou... To je pravda, tak něco takového možná zkusíme udělat. No, já jsem to pročítala a bylo to tam, že jo? Možná to zkusíme udělat prostě. I pod tímhle videem, že bys nám dali určitě takový thread na toho, kde... Že to nepodá určitě, si úplně anonymně, no. Nějak to vymyslíme, večný, určitě to vymyslíme, aby to jste mohli případně někam jako napsat. Jo, ale kam se teda jde jako obrátit, nebo za kým jít v případě, když nemáš kamarádky, který by to pochopili, nemáš rodiče, manžel pravděpodobně, nebo tak, pokud se bavíme o ženách, tak řeší prostě možná něco jiného, nebo je někde jinde, tak jako kam jít, za kým? Tak přesně, první mě napadá kamarádka, nějaká komunita, že jo, teďka prostě je, to bude... Ty máš důležitý. Nějakou komunitu, že jo, teď se nepletu. Mám komunitu a proto jsem to taky hodně udělala, je to klub pro empatické rodiče. Je to vlastně pro rodiče, kteří chtějí nějak vychovávat trošku jako jinak, s empatií, s respektem, ale zároveň samozřejmě hlídat ty hranice, protože můj názor je, že to musí jít ruku v ruce. A vlastně to je přesně prostor, zatím tam mám jenom ženy, tak ono je to logický, moje klientela jsou hlavně ženy. Ale je to přesně ten prostor, kde já se snažím seč můžu, aby to bylo prostě úplně jako bezpečný, aby tam byla ta absolutní jako bezpodmínečná, jakoby bezpodmínečný přijetí, prostě bezpečí, aby ty ženy mohly prostě se tam svěřit. Takže máme facebookovou skupinu, teď to vlastně běží první měsíc a mám z toho fakt jako radost, protože to je tak strašně potřeba a ženy už se i zapojujou, píšou jako navzájem, že jo, se tam prostě podporujou. A vlastně dvakrát do měsíce je tam se mnou poradna na Zoomu, kde ty ženy třeba den předtím mi napíšou nějaký dotazy, a já je tam zodpovím, nemusí být vlastně ani přítomný, když mi to prostě napíšou, tak já to zodpovím a vlastně ve svém čase v záznamu třeba si to klidně můžou pustit. A vlastně můžou, protože já jsem se furt kladla tu otázku vlastně s tím novým rokem, co ty rodiče nejvíc potřebují, co ty ženy nejvíc řeší. Že? A všem chybí ta komunita, všem nám chybí komunita, jo, prostě já jsem třeba člověk, který má kamarádky okolo sebe spoustu, ale prostě jsou fakt ženy, které se přestěhují někam na... prostě někam na vesnici nebo prostě do jiného města, nemají nikoho. A to si myslím, že je nejhorší kombinace, jo? Když mají malé děti, nemají rodiče, prostě, který by hlídali, jsou daleko a teď se tam ocitnou sami. To je opravdu jako na sebe vraždu. Jo? To je jako mnohdy prostě je opravdu těžký a nemusí to tak být a dřív to tak nebylo, že jo? Žili jsme víc jako v těch komunitách, takže já bych řekla, že tohle jako si od toho slibu, že to budu suplovat tímhletím, a že vlastně i tam dostanou tu kvalitní ode mě terapeutickou jako podporu. A není to jenom o dotazech, že na té poradně mi, že já vždycky dělám nějaké naladění, srovnání si emocí, prostě to, co cítím, tak si navnímáváme hned za pochodu. Jo, takže je to i hodně jako o těch emocích, o té psychohygieně. A jsem moc ráda, no. Prostě, tak tohle mi přijde jako fakt stěžení v této době teďka. Možnost se opravdu otevřít bezpečně, protože ženy mi říkají vlastně, že v těch klubech mám ještě jiný klub, Empatia, to bylo původně jako pro ženy, pro moje klientky, ale vlastně tady jako mi říkají, já prostě fakt nemám tu komunitu, nebo neodvážím se, nebo prostě nemám, i třeba kamarádky mám, ale nejsou stejně smýšlející. Jo, prostě jsou úplně z jiného, třeba jo, prostě bavíme se o něčem jiném, nesouzníme úplně v tom třeba ty výchově, takže... Takže jako tohle já vytvářím. Já jako vnímám, co si jako všímám, že ta situace, která se vlastně může dít, takže
ta mamka o ty děti může být fakt jako hodně sama. Vlastně i paradoxně, pokud třeba ty kamarádky má nebo měla, protože vlastně tím, jak je unavená z toho všeho, co se doma děje, že to je prostě náklad, tak vlastně ona svým způsobem prostě jasně chce třeba mít kamarádky, ale nemá vlastně sílu, chuť, vlastně vůbec se s nimi ani vlastně potkat, ani domluvit, vycucávají třeba, když se potká s někým, jo, nebo ve společnosti. Takže to je taková zvláštní past a myslím, že nás to vede víc k takové izolaci, že teď prostě radši sjíždíme ty videa nebo něco na sociálních sítích a připadáme se jako, že vlastně nejsme úplně sami, ale vlastně nemáme ty věci jako komu říct. Jo. Teď manžel to doma samozřejmě chápat prostě nemusí, jo, a tak. Přesně takže tohle tak. Mi přijde jako dobrý místo, kde vlastně jedno odkud seš, jedno co prožíváš, ale tady tě vlastně nebude nikdo soudit. Vidíš, to jsme úplně, já jsem to úplně zapomněl na to, že vlastně ten klubík vlastně máš, no. Že jsme to chtěli dneska i mluvit. Tak to je super, no a dvakrát do... Já tam vnímám, ještě chci říct, jo, že prostě ono třeba, přesně, máš ty lidi okolo sebe, ale máš tam třeba fakt přesvědčení, že já musím být fakt v pohodě. Já se nesmím zhroutit, to je slabost, jo, takový ty naše přesvědčení, a že třeba i v tom klubu je možný, že bude chvilku trvat, než se ty ženy některý třeba otevřou, jo? Některý prostě opravdu jim trvá, než jako zjistí, že ten prostor je opravdu bezpečný, že tam se holky otevírá, jo? Že prostě jsme v tom všichni stejně, jak poslouchají ty dotazy, tak jsme v tom všichni stejně a to je vlastně i smysl toho, abych zjistila, že já nejsem jediná, která tady prostě v tom bytě sedím a myslím si, že jsem jediná hrozná, že selhávám, jo? Tak to je jako ten dar vlastně toho. Taky skvělej, no a samozřejmě dostaneme radu, prostě máme tam tipy, jo, jak řešit ty situace a to všechno pomůže vlastně rozplést to klubko, no. My jsme se k tomuhle tématu dostali na základě článku, který ti dneska vyšel v magazínu Žena In, myslím, že se jmenuje. No, Žena In.cz. A ten byl právě o mamince, která, o příběhu maminky, já jsem četl teda kusem toho článku, která má dvouletý dítě a pořád k němu necítí lásku. Pořád se vidí v tom, že by radši byla vlastně s tím manželem a cestovali by po světě a objevovali, ale že tam je teď ten kluk, ten Davídek, myslím, jak se jmenuje. A že vlastně ona se cítí obrovsky provinile za to, že k němu vlastně necítí tu lásku. My jsme se už bavili o tom, že ta žena prostě jako není rozbitá, ale může se to, Lindo, stát, že vlastně tam ta emoce fakt jako není vlastně vůbec? Že to, já myslím, že to některým mamkám jako stává. Je to vždycky jako teď nevím, jak vlastně zní jako ta myslím, otázka. Já osobně si myslím, že to není možný. Já myslím, že prostě přirozeně k tomu dítěti prostě cítí, jako ano, jsou patologie, prostě jasně, ale to jako já se s tím ani nesetkávám, prostě věřím, že tady ta maminka taky jako je normální. Jenom prostě se stalo něco, co asi nechtěla a může to být tak, že chceme, ale vlastně vnitru pochopíme, že vlastně až když to tak vlastně úplně jako, jo, nebo nějaký aspekt se nám jako nedaří vůbec jako přijmout. Jo, ono samo o sobě prostě, ono to třeba může jenom vypadat, jo, ono, jako když přijdete ze dne na den o svobodu, o to, že prostě je na vás někdo závislý, že jo, všechny ty pocity, které známe z toho rodičovství. Změní se úplně všechno v životě. Tak lehce právě ta mysl může vytvářet tyhle ty jakoby myšlenky, které buď to někde lapu jako ze společnosti, jo, že prostě tohle se děje, tak já jsem asi děvná matka, já jsem neměla mít to dítě a tak, jo, nebo si to fakt vytvořím, že prostě se mnou něco špatně, mě tohle nevyhovuje, nebo, a to je hrozně častý, že vlastně já nejsem ta máma do té škatulky, jak jako vidím okolo sebe. Jo, já nejsem ta máma, která miluje, když vaří a je na pískovišti, hraje si s autíčkem. A tvoří doma a jasně. A, prostě, jo, jako, a to tam si myslím, že hodně jako zakopaný pes, že vlastně, když pracuju s těma ženama a nechám jim říct, hele, jaká si vlastně máma ty, když odstraníme všechny ty nálepky, když odstraníme všechno to, co si myslíš, že musíš být, co máš být a co se tak jako dělá, že jo, v té společnosti, jaká by si chtěla, jako co je tam v tom mateřství, co je tam, co vlastně tě, co je pro tebe přirozený. A tam většinou tam přijdou velmi jako slzy, protože jinak tam odpadne to, že aha, tak se mnou vlastně není úplně nic špatně. A možná jako nejsem úplně, není to vlastně tak, že nechci bejt máma, nebo blbě, nebo nemiluju svoje dítě. Já jenom potřebuju prostě bejt v pohodě, nějak se s tím zžít, žít ten život, vlastně dávat si do toho života pořád něco, co je moje, abych se v tom nestratila, abych cítila, že jsem furt já. To jsou často tyhle ty typy ženy, které prostě
ano, třeba nejsou úplně jako typicky mateřský, ale co to je, jo? Co to je typicky ženský a mateřský, jo? To je prostě úplně jako zase koncept nějaký. Takže si myslím, že je to o tom, že třeba jestli někam dojít, prostě k nějakému kvalitnímu terapeutovi a prostě který opravdu vám umožní prostě se cítit bezpečně a vyplavit všechny ty pocity, všechny ty prostě přesvědčení, co jsme nabrali, trošku se i možná povrtat v té rodové linii, protože tam prostě jsou ty vzory a opravdu jako přistát někde v tom svým, v tom, kdo jsem. A z toho najednou já můžu být ta máma a najednou vlastně zjišťuju, že je to, že vlastně se nic nemění až tak, jako, že já jenom jsem si dovolila být svobodná a jednat tak, jak jsem, no, jestli to dává smysl. Já myslím, že to obrovský smysl dává, že to je vlastně jenom zase vzorec nějaký, který jsme prostě dostali. Takže to není o tom, že prostě jsou dobrý a špatný mámy, ale jsou prostě mámy, které se jenom vymykají tomu obecnému obrazu o mámě, který vlastně máme. Že jsou mámy, které prostě chtějí dál si žít jako svým způsobem vlastní život, jsou mámy, které fakt nebaví jako dětem připravovat cokoliv, ani jídlo, ani hry a ani tak, jsou prostě... Jo, a nejsou vlastně špatný, jsou prostě jenom jiný, ale neodpovídá to tomu, co vidíme z obálek časopisu a co vidíme jako tomu předkládanému vzoru a tomu, jak to má hlavně většina. A já si myslím, že tím, že jsme vedení do toho, že potřebujeme být jako uniformní v tom, že takhle je to správně a pokud to není správně, tak jako děs běs a tady prostě bysme si najít jako doktora nebo prášky začít brát. Já si myslím, prostě jenom každý jako jiný. Vlastně pokud bychom byli schopni vnímat tu lidskou jedinečnost, jedinečnost každý maminky a každýho dítěte, protože to je zase další úplně kapitola, jo, že každému se nám rodí úplně jiný děti, jo. Některá maminka řekne, no, ty jsou úplně zlatíčka a naší se tam rve vlasy každý den, prostě je na kafe od rána do večera. Jo, takže vlastně by jenom stačilo fakt jako vlastně přijmout tu naší jako jedinečnost, že to není ani o maminkách vlastně, ale jenom o tom, jako vlastně o lidech, jako obecně. Jo. Takže myslím si, že ve valný většině je tam tohle. Víš, jako, že prostě tam jsou hromada emocí, hromada nepřijetí, hromada dogmat, jak to má být. A ta žena se v tom prostě zcukne a teď jako vlastně ten obranný mechanismus přirozeně je vztek, bezmoc, prostě všechno tohle, nenávist. A nevím, jestli to je vůbec nenávist k dítěti, nebo nějaká neláska, nebo prostě jo, jak to vypadá, když miluju moje dítě, jo, to je taky jako kapitola samo o sobě. Co to je láska k dítěti? Jo, někdo si představí, že furt jo, prostě ta žena se nějak chová, je tam ta naladěná, neustále a milující. To není pravda přece, jo. Takže očistit trošku ty společenský dogmata, který mám v hlavě, je fajn. To, o čem teď jsme mluvili, tak mi to připomíná takový ten, on takový, není to vtip, on takový jako obrázek jenom, jak je ten rodič, který mu se narodí to dítě a říká, tak jako utrousí tu poznámku, kdyby tak jenom existoval nějaký návod na dítě. A teď ten doktor v tomhle případě mu dá takový lísteček a na tom lístečku má napsaný návod na dítě, miluj a přijímej svoje dítě. Jo, kdyby to prostě bylo jako to, vlastně to, co stačí. Přesně. Já bych možná udělala ten krok ještě jako předtím a říkala, miluj nejdřív sebe, přijmi se a pak, pak mě dítě. Ale to je ideální. To bychom asi vymřeli, ne? No, je to možný. Kdyby měli mít děti, jenom ty co se přijímají a milují, tak bychom tak byli prázdní porodnice. Aspoň na to začít pracovat, vědě, jako. Nebo aspoň to vědět, že to je o tom. Víš, že to je prostě o tom, že tady to začíná. U nás, no. Linda, můžeme se trošku dotknout i tématu, který s tím jako souvisí, že doba je velmi turbulentní. Vstoupili jsme do roku draka. Od začátku roku se dějou prostě velmi zajímavé věci a že i tohle to může přispívat tomu, proč se vlastně můžeme cítit fakt jako bizarně. Jo, jak tyhle věci vnímáš, jak s tím pracovat? Co se děje? Protože já vlastně jsem studovala čínskou kosmologii, tak trošku o tom něco vím. Každý individuální... A maminka tvoje dokonce něco, mamka že? Mamka je západní astrologie, já jsem východní. A hezky to jako sedí, jo? Takže my to máme takovou jako ještě kontrolu hezkou. Že to opravdu jako to jsou to přírodní zákony, že co si budeme jako to staletý prozkoumaný. No a vlastně teď co se děje, je rok draka a vlastně máme třetí rok vlastně v elementu dřeva. Co je dřevo? Dřevo je dětská energie a emoce, je to spousta věcí, jo, lehkost, nadhled, prostě chaos, je to naivita. Je to je to dřevo. Ano, to všechno patří k elementu dřeva a vlastně je dřevěný drak, on je sám o sobě, jako drak je dřevěný vždycky
ale prostě různě se střídají ty energie jeho. A vlastně v tom roku letošním je jenom to na ten prvek. Jo? Tak říkám to simplisticky, jenom dřevo třikrát nakumulovaný třeba. Jo? Teď třeba máme ještě měsíc tygra, tak to je další dřevo, takže máme už 4 dřeva. A teď si k tomu přičti, že máš ještě dny dřevěný a jsme... Takže to, co jsme se, v dřevníku úplně. To, co se děje, chaos nad chaos, je normální. Jo? Jenom jako, že předesílám, že to je jako normální, protože prostě opravdu jsou ty energie. Je to energie z rodu nového, jo? Opravdu končí nějaký starý čas, staré struktury se úplně jako teď úplně na férovku. Takže rekonstrukce. Jo, začalo to 2012, to byl taky drak vodní a teď vlastně se to jako na férovku jako žije. Aha, jo? Aha. Takže a 2000, jo, jako když si vezmete opravdu 2000, co byl za zlomovej rok, že jo, 2012 jsme čekali tu velkou změnu. Ono se to fakt děje, jo, ale teď je to jako úplně jako, že dělej a žij. Jako už tu transformaci, takže, ale chtěla jsem hlavně říct i v souvislosti s tím rodičovstvím, že vlastně to dřevo, k dřevu patří energie hněvu. Aha. Je to výbušnost, jsou to dětské emoce, je to dřevo, je to hněv, zlost prostě. Takže když se vám budou děti vztekat a vy se budete vztekat, tak je to úplně jako ne v pořádku, že jo, to jako nelíbí se nám. Děti to. Je tak v pohodě u nás. Ale je to úplně... Tak prej můžem. Ano, je to prostě opravdu jenom to jako čekat, že se to bude dít, že prostě hodně bude těch emocí jako opravdu naplno a hodně hněvu, budeme prostě pracovat s tím hněvem, ale je to vlastně energie z toho startu. Jako když se vemeš porod, nebo když rostlinka má jako rozrazit tu půdu, tak to je přesně ta prvotní energie, která potřebuje strašně moc, jako, že jo, musí to být prostě průrazný. Takže samozřejmě ta energie toho hněvu v té zdravé podobě je prostě to, že jdeme do akce, že jo, prostě začínáme s odvahou. Jo, takže tohle všechno se děje. No a samozřejmě to pozoruju v tom rodičovství, u klientů, u mě, u všech, že tam prostě strašně moc toho napětí a vlastně toho vzteku, jo, a prostě mnohem víc. Takže to chci říct, a teď ještě, když si vezmete, že máte dítě, třeba s astrotypem, jako který jako obsahuje draka, jo, jsou třeba berani mají draka taky v astrotypu, jo, nejste jenom na roku drak, ale to se dá prostě udělat celý, máme 4 zvířata, takže můžete být na měsíci jako ten beran, tak to je taky automatický drak, můžete být na rozdílný roce draka, můžeš mít vlastně i den draka. Jak to komplikuje, se to jo, nějak, jako, je to hodně. Ne, vůbec ne, prostě jenom jako vědět, že minimálně, když mám dítě narozený v roce draka nebo je beran, tak má tuhle dračí energii a většinou jsou to živý děti, že jo, takový osobnosti, vůdčí, jo, takže tohle jsou vlastně ty změny a je to obrovský začátek. Je to vlastně rok i velkého potenciálu, velkých vizí, jako ten drak je vlastně nejmocnější zvíře z celého zvěrokruhu a stojí na tom začátku, kdy prostě nám má přinést ty možnosti. Jo? To je, on má nadhled, on lítá, že jo? Takže on vidí všechno, ale je to vlastně i ten chaos, jo? Protože je to nový prostě všechno. Takže beru si z toho, že je v pohodě se vztekat, že je v pohodě být rozčílený, trošku vyvadovádět jako dítě, že si to můžeme dovolit, protože jsme na začátku něčeho. Se rodí prostě věci. Takže znamená to, že nás může věci víc rozčilovat, že můžeme být výbušnější, že vlastně můžeme mít i pocit, že to méně zvládáme tím, že tohle vlastně děje, i když se nám to třeba nikdy dřív nedělo. Jo, je to úplně nový. Jako musíme si fakt uvědomit, že to je úplně nová etapa. Vyžaduje to úplně nový způsoby, který nevíme, neznáme. Nový já naše. Úplně, že jo. A jediné, co máme, je vlastně všechny ty struktury se rozpadají, takže my už nemáme jako čeho se chytit, jo, ať už je to jako že vláda, prostě úřady, systémy, soudy, všechno prostě. Takže jediné, co dává smysl, a to jsme se učili celých, nevím kolik let, minimálně posledních 12, že jo, aby jsme měli ten opěrný systém v sobě. Jo? Takže my máme jenom důvěru, jenom sami sebe, jenom ty naše talenty, jenom prostě to, co jsme, ta podstata. No a to je smysl jako mojí práce. No? Jako já prostě vidím, jo, pořád vlastně spoléhat můžeme jenom na to naše, na ty naše individuální schopnosti, jo? A na tu komunitu. Jo? Takže beru se z toho, že si prostě musíme umět víc věcí představit, že bude jinak než možná dřív, že si musíme umět víc věcí odpustit, nebejt na sebe možná tak drsný, možná si víc uvědomit, že to jsou opravdu jenom nějaký projekce, který na nás někdo pouští, že vlastně můžeme si vytvořit vlastní pravidla pro prožití, pro život, ať jsme rodiče nebo ne. Ještě bych vlastně k tomu dodala, jestli můžu, Šipáne, že vlastně i deprese, úzkosti, tady ta epidemie u těch třeba 12letých dětí, že s nimi hodně pracuju taky. Tak tohle je součástí toho, vlastně je to ta transformace, která se děje, jo? A nemusí to být nic patologického. Jo? Já jako s těma dětma pracuju
s mýma dětma, s klientama, se sebou a prostě ono se to v tom pojetí, jako jak by asi na to koukal psycholog nebo psychiatr, tak samozřejmě to vykazuje třeba známky toho, že jsme úplně, že cítíme šílené emoce, že máme strachy. Ale vlastně jako, když se vezmeme, tak je to prostě jenom to, že ty naše těla prochází nějakou změnou. To, co bylo, neplatí. To, co bylo, neplatí. Prostě někde se vlastně hledáme ty cesty a to je obrovsky náročný. A jak máme ty starý traumata, že jo, a ty starý jakoby paměti v tom těle, tak to je ten proces vlastně. Jak jinak by se to dalo jako udělat, než přesto, že se vlastně těma emocema zbavujeme a poznáváme, co jsme, kdo jsme, a odhazujeme to starý. Takže je to vlastně v pořádku i, jak bych řekla, když cítíte úzkosti, deprese, jako já neříkám, že prostě nevyhledat pomoc, to rozhodně ne, ale nemusí to být vlastně tak strašně jakoby hned, jo, hned vlastně jako zase špatně, diagnoza, hned prostě, se rozbitej zase. Jo, protože já fakt, když ty děti přijdou, tak s nima dělám jenom, já jim to třeba vysvětlím, jak to funguje, a už to vlastně jim rozsvítí úplně v hlavě, že s nima není nic špatně, že jenom cítit emoce je prostě normální, je pro někoho úplně, jo, to je deprese, to je konec, to je psychóza, to je, jo, a prostě vůbec nejsme naučený vlastně být v tom těle a cítit, jo, a to je to, co teďka se děje. Teď se to bude stávat nevyhnutelným. No, je to tak, že vlastně to, co platilo do teďka, platit přestane, takže nám to vlastně má pomoct se posunout do nějakého vyšší roviny vědomí možná. Jenom se prostě opakovat, že se to děje pro nás a že je to v pořádku. A samozřejmě se podpořit. Jo. To jsem si uměl vybrat rok. jasně, to jsem nevěděl. Jsi to vybrali tady všichni, co jsme se sem narodili, tak jsme věděli, co budeme. Ne, protože pro mě tenhle rok vlastně hodně jako plný změn, tak jsem si fakt proto vybral. Ale to bude pro všechny, jako, to je fakt pro všechny, je to jako zásadní. Ale když se fakt odhlídneme vlastně do toho 2000 a 2012, tak tam můžeme vlastně si trošku zvědomit, co jsme vlastně, co se dělo v tom životě, jo? Jestli, co vlastně zásadně. Protože když jsem dělala takovou anketu na Facebooku mnohokrát, tak všichni psali, jo, tak to buď prostě, to jsme se seznámili, to jsme se rozvedli, nebo to se mi narodili děti, nebo to jsem začala podnikání. Vždycky tam byl nějaký start novýho. 2012. A 2000. Co schválně musíme podívat zpětně, co se tam je to fakt vlastně zajímavé. Dělo. No. Tak to jsme měli to sám narodit bylo, náš 12-letý kluk. A vlastně, když máme děti narození v tom roce, tak to je změna. Halo, mami, probuď se, tati. Jo, prostě, jako, proto je to tak náročný často, jo, protože tyhle ty děti prostě fakt přinášejí tu změnu. No, tak se máme na co těšit. Já myslím, máme že to bez... si držet klobouky já myslím, a důvěřovat. Bez odborníků to nedáme asi. Ne, vážně, Lindo. Hele, děkuju moc, díky za to povídání. Myslím, že by bylo super říct, kdyby někdo se chtěl spojit přímo s tebou, tak kde, jak je to možný, co máš, co děláš. Řekni i o tom, že děláte taneční kurzy, ty jsou skvělý. Takže Facebook, Kouzlo emocí Linda Malinovská, tam jsem, pak www.lindamalinovská.cz a kouzloemocí.cz. Kouzloemocí.cz je víc jako na ty rodiče a no a to je asi všechno. Instagram moc neumím zatím. A na web máš všechno, veď, to tím tancováním. Jo, tanec, tam děláme, vlastně děláme i tanec pro ženy a dívky s mojí dcerou, 14-letou, takže kdo by chtěl, tak jste moc vítáni. Pro jaké to starý děti? Je to od 8 let pro holčičky, ale to je opravdu jako maminky s dcerama, není to tancování rozumím, pro děti. Chápu. Takže chodí i ženy sami, jo, jsou v obě skupiny, ženy sami, anebo i prostě s dcerkama, s vnučkama můžete přijít. A jsou takový jednoduchý choreografie, opravdu jako radost tance, ty víš, jak to děláme, víš, jak děláme salsu, tak úplně stejně děláme toto. A vlastně jsou to takový jako latino, máme rádi prostě salsu modernu, i moje dcera už dělá choreografie, takže, takže jste všichni vítáni. Jsme v Praze, na Praze 4, na Opatově, prostě v zrcadlovém sále ze Šmikulova, tak všechno je na webovkách určitě. Hele, a to pro ty mamky s dcerama, to je taky latino? Taky. Aha, taky. Ale takový všeho mix, no, ale víš co, no, já to tam musím mít, takže, ale moje dcera tam vnáší nějakou modernu taky, takže se snažím, aby to bylo jako široký spektrum, aby se to líbilo i mamkám, i holčičkám, a je to fakt super, no, je to jako, ale je to nepravidelný, je to náročný, je to tak zase dvakrát do měsíce, prostě tak, jak máme čas, je to pátek od 6 hodin, takže koukněte na web, tam jsou vlastně vypsané termíny, začínáme 22. března. No a pak děláme salsu, začínáme 7. třetí kurz, no a uvidíme. Tříměsíční. Ano,
Jo, ano. Super. Budeme tam, sice ne na první dvou ne, ale potom jo, protože budeme pryč. No super. A kdyby někdo samozřejmě potřeboval, tak jsem k dispozici jako v individuálních sezení, samozřejmě terapie, nebo konzultace hodinová, klidně stačí taky, rodiče hodně využívají, že se mnou prostě potřebuje jenom poradit. Vnáším tam do toho astrotypy, protože fakt jako dává smysl, uvidíme tam hezky, jak se jako ty rodiče a děti, jak jsou jiný, jo, a v čem to vlastně je, to je taky hezky pochopit, že vlastně, proč si vlastně nerozumím třeba s tím dítětem, protože jsem úplně jiná energie a jak to sladit, takže to taky hodně pomůže, no. Takže, To zní super. No a samozřejmě všechny jste zvány do klubu, že jo? To je nejvíc. Do klubu, taky to bude na webu určitě. Ano, všechny. Dobře, super, Lindo, děkuju moc. Já se s váma rozloučím a než se s váma rozloučím, tak ještě bych chtěl Lindu poprosit o slovo závěrem. Tam už to skončí, tam už to potom vypnu, ale Lindo, jestli bys mohla nějaký poselství nebo něco ještě říct na úplný závěr a potom se s váma loučíme. Tak já bych chtěla vzkázat hlavně všem maminkám, ať opravdu se neodsuzujou, nekritizujou, aby si opravdu dopřáli tu lásku, kterou dávají tak štědře kolikrát té rodině a dětem a všem ostatním. A aby se soustředili víc na sebe, na to, co jim dělá radost ve svých možnostech, protože to je opravdu to, co je nejdůležitější a co pak se přenáší do té rodiny a do těch dětí. Všímat si svých emocí, a pracovat na sobě a ty děti prostě to úplně přirozeně převezmou. Není potřeba dělat nic moc s dětma, a jenom si prostě dělat co nejvíc dobře jako máma, no, jako žena. Super, tak jo, díky moc. Tak se mějte hezky. Ahoj. Díky, Lindo, díky moc.